Ahoj, tady Anička a vítejte u dalšího dílu Super Easy Czech. Dnešní video bude o zájmenech. Zájmena se v češtině používají hodně a proto je potřeba je znát. Nejenom, abyste lépe rozuměli, ale taky, abyste dokázali správně říct to, co chcete říct. Tak jo, jdeme na to! Zájmena v češtině nahrazují podstatná jména, tedy nahrazují osoby nebo předměty. Existuje několik kategorií zájmen, ale my se dnes zaměříme pouze na ty nejzákladnější, a to zájmena osobní a zájmena přivlastňovací. Osobní zájmena jsou já, ty, on, ono, ona. My, vy, oni, ona, oni. V češtině také nedávno vzniklo úplně nové zájmeno, one, které nemá žádný rod, nemá gender. Česká gramatika je obecně hodně závislá na rozlišení rodu a proto je trošku oříšek nazývat někoho nebinárního, tedy člověka, co nerozlišuje, jestli je to on anebo ona. Přesně proto vzniklo nové zájmeno one, abychom mohli nazývat i nebinární lidi. Zatím jsem toto zájmeno nikdy neviděla v praxi a myslím si, že o něm zatím stále ještě většina Čechů ani neví. Ale i přesto existuje. Při vykání oslovujeme člověka, se kterým mluvíme, zájmenem vy, ne zájmenem ty. Vykání používáme v situaci, když mluvíme s člověkem, kterého neznáme. Používáme ho ale také v situaci, když mluvíme s někým, koho známe, ale chceme tomu člověku vyjádřit úctu. Takže například většinou vykáme rodičům svého partnera, dokud nám oni sami nenabídnou, že jim můžeme tykat. V češtině je celkem časté, že věta zájmeno neobsahuje, nebo to zájmeno není řečeno. Osobu, o které mluvíme, poznáme podle toho, jak je sloveso vyčasované. Takže například většinou neřekneme já hraju fotbal, ale řekneme hraju fotbal. Že ten fotbal hraju já, je jasné podle toho, že řeknu hraju a ne třeba hraješ. Další kategorie zájmen, na kterou se dnes podíváme, jsou zájmena přivlastňovací. A to jsou můj, tvůj, jeho, její, náš, váš, jejich a svůj. Přivlastňovací zájmena používáme, když chceme říct, že někomu něco patří, tedy vyjádřit vztah mezi člověkem a předmětem. Zájmeno svůj je trochu speciální. Říkáme mu zvratné přivlastňovací zájmeno. A používáme ho, když chceme říct, že je nějaký přímý vztah mezi osobou, o které mluvíme, a předmětem, o kterém mluvíme. Ukážeme si to na dvou větách. On
vidí svého otce a on vidí jeho otce. Ve větě on vidí svého otce říkáme, že vidí svého vlastního otce. Ve větě on vidí jeho otce říkáme, že vidí otce někoho jiného. Já mám modrý svetr. Ty máš modrý svetr. On má modrý svetr. Ona má modrý svetr. Ono má modrý svetr. My máme modré svetry. Vy máte modré svetry. Oni mají modré svetry. Oni mají modré svetry. Ona mají modré svetry. Můj. To je můj dům. To jsou moje domy. To je moje kočka. To jsou moje kočky. To je moje auto. To jsou moje auta. Tvůj. To je tvůj dům. To jsou tvoje domy. To je tvoje kočka. To jsou tvoje kočky. To je tvoje auto. To jsou tvoje auta. Jeho. To je jeho dům. To jsou jeho domy. To je jeho kočka. To jsou jeho kočky. To je jeho auto. To jsou jeho auta. Její. To je její dům. To jsou její domy. To je její kočka. To jsou její kočky. To je její auto. To jsou její auta. Náš. To je náš dům. To jsou naše domy. To je naše kočka. To jsou naše kočky. To je naše auto. To jsou naše auta. Váš. To je váš dům. To jsou vaše domy. To je vaše kočka. To jsou vaše kočky. To je vaše auto. To jsou vaše auta. Jejich. To je jejich dům. To jsou jejich domy. To je jejich kočka. To jsou jejich kočky. To je jejich auto. To jsou jejich auta. Tak, to už bude pro naše dnešní video úplně všechno. Doufáme, že jste se něco nového naučili a nebo si alespoň zájmena zopakovali. Dejte nám prosím dolů do komentářů vědět,
jaká další gramatická témata by vás zajímala. A my se na vás budeme těšit zase příště. Tak ahoj!